Vážní dámy, vážní pánové, všichni ostatní, víte, kálo denník, moje jméno Tim. Nedávno jsem zveřejnil diskuzi se Slatino, kterou jsme tady natáčeli u mě doma. A dneska se chceme podívat na tohle z toho video. Debata Slateeny s Leavy z Kultur blogu. Nebudu vám spojovat jejich názory dopředu, ale bude to určitě zajímavé. Zajímavé to bude určitě. Takže dávejte like, odběr, všechno možný a jdeme na to. A lidi v chatu, pište, cokoliv, o co to myslíte, můžeme si z toho dělat úplnou prdel, nebereme to zase tak seriózně tu debatu. Moje jméno je Slejtina. Moje jméno je Olivia. A vítáme vás při našem novom trendy videu, o bože. Livia bude muset vždycky uhádnout, co tyto emojis znázorňují. Ty vole, ospí, a ty debaty teda a tému, uh, se Budeme snažit najít nějakou zhodu, alebo se zhodneme, že se nezhodneme. Tu máš první sériu a můžeš skúsi uhádnuť, čo znázorňují to emoji z, tyto z Livia? No, je tam bábätko, kladivko, které má suce a dve ženy s dieťaťom, takže no. predpokladám, že tu ide o adopcie dětí homosexuálne. Ano, Ale Myslím si, že s tím určite nesúhlasím, a že ty s tým nesúhlasíš. Ja sa súhlasím, uratu sa spýtám. Bola by si ty radšej vychovávaná v dětském domove? Ale... Ne, o tom není ta debata, <laughs> Maria, to je tak basic chyba argumentační, oh, bože, to je hrozná chyba, uh, no jenom, jenom pro kontext, jo, jakože adopce, jakože když se bavíme o manželství pro všechny, tak ten dopad na ty děti v děcákách je maličkej, jakože strašně malej, ten důvod je ten, že my nemáme, aspoň teda v Česku, nebo ve velmi většině zemí tady v Evropě, my nemáme prostě obrovské množství dětí, který nikdo nechce, tam jde o to, že máme tu romské děti, které nikdo nechce a ty nechtějí ani gayové, takže jakoby procento dětí, které budou zachráněny z dětského domova, jsou maličký. Ten dopad je reakčili na osvojení dětí nebo na adopci jako toho partnera, to znamená, že co když já mám dítě biologické, začnu chodit například s, nějakou jinou holku, s nějakým jiným klukem a já potom umřu, tak to dítě potom spadne do toho dětsáku. jo? že jako ta výhoda je, že můžeš to dítě takzvaně osvojit nebo adoptovat v tomto kontextu, a vlastně mít na něm kontrolu. Takže to manželství pro geje znamená bezpečnost pro děti v první řadě. To není o tom, že jako víc dětí půjde z děcáků. Ten argument je sice pěkný stylisticky, že žít v děcáku je lepší, ne, je horší než žít v gej rodině. To jako pravda je, ale o tom ta debata není. Ale ok dvoma milujúcimi rodičmi, ktorí by náhodou boli rovnakého pohlavia. A to je ten problém, že my tu otázku uh, pokladáme presne takto, lenže otázka nie je, že či deti budú mať smutný život v domove, alebo budú vychovávány šťastným uh, úžasným párom homosexuálu. pretože čakačky na deti z detského domova jsou už teraz veľmi dlhé a veľa heterosexuálnych hmm. usporiadaných rodin je na čakačkách, čaká aj 5 rokov. Mimochodem, jakože pro kontext, ona má naprosto pravdu v tom prvním tvrzení. Ty čekečky jsou obrovské, my nemáme problém s tím, že bychom měli hodně dětí. Ten problém je ten, že děti, které jsou vychovávány v gay rodinách, jsou na tom identicky jako děti, které jsou vychovávány v heterosexuálních rodinách. Ne, kolikrát to musím na tomto streamu ještě zmínit, ale hejno. Ano, přesně, a ta logika je basically heterosexuální rozprávání se Jinými slovy, ona si doslova myslí ve své hlavičce, že gay rovná se jako degenerat a je to strašně vtipný, protože tam jako jakákoliv vědecká argumentace fakt není. Po to, aby mali nějaké dítě, takže já ja si myslím, že je tu dost dětí a dost párů heterosexuálních, kteří mohou mít ty děti s domovou a je to jistější prostředí pro tyto děti. Ale ne každé dítě no, si chce adoptovat heterosexuální pár. No máme tu právě, že více párů heterosexuálních. Chci mi povedať, že je více párů, kto si chce adoptovat děti jako děti. děti mm To -hmm. Tomu neverím. Si myslíš, že každé dítě raz bude adoptované? Nemyslím si, že každé dítě. Děťa... Prosím tě, na to automaticky na toto jsou tež studie a vyvrací se to. Jakože dopad na děti kvůli šikaně není natolik signifikantní v případě jakože mm. gay rodičů a prostě má, máš na to, reálně jako kvalitativní studie. Může jít klidně dohledat teď konc, ale jakože ten výzkum nebo ten dopad na to, jaký to má dopad pro ty děti v, ve školách, co se týče gay rodiče mají problém, je minimální. Jakože šikana není odvozena od toho. Ty můžeš například neříct, že máš gej rodiče nebo cokoliv. V Americe není, v ČZ? no jasné, dělám extrapolaci těch studií, jakože obviously. Jako... Není to tak důležitý. Hoď to jsem, uh, sure. Uh, Cornell University, a uh, what we know. Enter what we know. Well being of children with gay or sexual parents. Uh, 75 studíí conducted that there is no impact far worse on the children. A tady někde, nějaká z těchto studií, si pamatuju, že jsme to rozebírali má i dopad na děti ve školách. Akorát si potřebu vzpomenout, kde to je. Uh, nope. Uh, children má variándě. The... Prosím, hotovo, dan. Jako, že to to klidně pošlo. Já jsem taky byl šikanován a taky to mělo na mě docela dopad, ale já jsem byl šikanován kvůli tomu, že jsem vypadal jako gay v dětství, jako... A mimochodem nevypadal jsem, jakože... Pro ten kontext, jo, jakože... A děti šikanují, ne z racionálních důvodů, já nevím, kolikrát to musím vysvětlovat, jako... Takhle šikana nefunguje. Statisticky. Každopádně podívejte se na ten odkaz, kdyby vás to zajímalo. Vypadal jsem jako gay, byl jsem malý a hubený A děcka si řekli, že to je gay tak mě šikanovali. Šachmách. <laughs> okay, let's go. Let's go further. Uh, Teraz bude adoptované, ale nemyslím si, že ak by sme povolili adopcie dětí uh, detí homosexuálmi, tak by sa tento problém vyriešil, pretože homosexuálne yeah. páry sú úplně rovnaké ako aj heterosexuálne a tiež by podľa mě v drvivej väčšine uh, samozřejmě samozrejme uprednostňovali deti, ktoré sú zdravé, ktoré by nemali až taký problém s výchovou. No, to, v tomto mali naprosto pravdu, Což mimochodem jako ukazuje, jakože v tomto malivě je pravdu, protože Adam použil špatný argument, jakože ta debata není o tom, jaký to má dopad na děti z dětských domovů, Ten, ta, ta debata je o tom, jestli by měl mít stejný práva na výchovu těch dětí, když potom je může například osvojit, jako that's the debate. A uh, nemyslím si, že jsou uh, homosexuální páry, které si chcú adoptovat děti tak početné a tak světuškářské, že by si zobrali ty nejvíce postihnuté děti, které potřebují naozaj uh, velmi uh, uh, vážnou starostlivost, denodennu, 24 hodinovou prostě. Jednoducho si nemyslím, že by uh, nás to zachránilo a bylo by to nějaké systematické řešení. No mimochodem, jakože tohle, to, co nám popisuje, je strašný bullshit. takže uh, basically ty můžeš použít tento argument na cokoliv, jo? Já si myslím, že lidi s černýma vlasama, ne, čili ne, se zrzavýma vlasama jsou minorita ve společnosti, takže proč bychom jim měli dovolovat mít děti přeci, to je blbost, ne? A já se potom zeptám, počkat, ale není náhodou úplně arbitrární pičovina nakreslit tu linii na základě toho, jakých má kdo barvy vlasů? Přeci barva vlasů nemá dopad na výchovu dětí. A ten člověk odpoví, aha, šur, sure, tak potom to nemá smysl přeci dělat, ne? Jakože nemá smysl tam kreslit tu čáru. A potom stejná diskuze je v případě homosexuálů, akorát z nějakého důvodu si lidi myslí, že gay rodiče vychovávají svoje děti jinak, než rodiče, což je statisticky nepravdivý. Hrozný. preboha. Na druhou stranu to opravdu není racionální, to je fakt, že no, jasně. Ale nehovorím, že by to zachránilo někoho, ale i kdyby to bylo jen jedno dítě, jen jeden život, kdyby to věc změnit. A buď to dítě prostě náhodou ostane v tom dětě až dokud nebude dospělé, alebo se dostane do rodiny homosexuálnej, milující. Chce se opýtat, co by si ty vybrala? keby ja som povedala, že samozrejme, že by som chcela byť vychovávaná dospelými ľuďmi, ktorí mi vedia dať o, prostriedky, ktoré potrebujem, či už finančné, alebo starostlivosť, alebo o, lásku, ale to nikdy nevieme dopredu, čo sa týka homosexuality. A to nevieme. Počkaj, to mi, počkaj, ona, ona, čo? To nevíme ani u heterorodičov. Půlka heterosexuálních vztahů se rozpadá, nebo vztahu manželství se rozpadá jako hned ty vztahy jsou úplně na hovno. V Americe teda na Slovensku ani ne, na Slovensku jsou stejné pravidla nebo statistiky. A teď jakoby, jenom kvůli tomu, že my u někoho nevíme, že to bude dobrý, je jak jako souvisí s tím, jestli je to gay nebo hetero, to jsem teda nepochopil. Jakože, abyste chápali, jako, celý můj point je ten, že jako ta čára je úplně arbitrárně homofobně nastavená, není tam žádný důvod, proč to tak jako rozdělovat. OK. A určitě by to bylo lepší, ako keby som bola v nějakom ústave, kde se mi nedostávalo. Její jej hranice je postavená na tom, že každý hetero rodič je normální, ale každý gay rodič není normální, takže proto ta čára tam je. O toľko mojich potřeb, ale mohlo by to být naozaj, keby som to takto povedala otvoreně, vytrhnuté z kontextu, lebo stále si myslím, že to není je systematické riešenie dávať a Mimochodem, jakože pro tu otázku, tady v že jaký možný, že jí nenapadne ten argument, tak odpovědí je Tohle z tomu se říká homofobie, když člověk je jako, to není o tom, že ona se bojí geju, to je o tom, že prostě její argumentace je postavena na biases a špatných premisích. To prostě ona není, jako, oni to úplně zat, jakože úplně, prostě nevidíš, nevidíš, nevidíš dů, dů, dobrý argumenty, nebo jak si to sám sobě vyvrátit. Jo, jakože takhle to funguje. A děti nějakým homosexuálním párům stále. Tohle jako je mimochodem prokazatelná psychoanalýza homofobů, myslím, že se to dělalo na Harvardu asi 150krát a oni zjistili, že kdykoliv oni udělají MRI scan konzervativců, když oni mluví o gay párech, tak vždycky z toho vyleze zvuk. No, myslím to nevím, úplně seriózně. dobré, můžeš ho uprednostnit, ale proč bys ho měla vyloučit? A myslíš si, no. že si nezaslouží dva... ...luďa? Mm, kteří prostě mají zabezpečený život, kteří jsou dobrý rodiči a který prostě jsou, dětě, čo to vedě, jak co děteč poskytnu celou starostlivost co potřebuje, že si nezlužuje děťa. Prečo? To nie je právo mít děte. Člověk. Uh... Ale ano, heterosexuální lidé mají právo si adoptovať dieťa. a prečo mi toto i právo... Ty vole, já ho miluju. tohle z to mimochodem si možná pamatujete, ale tahle to přesná otázka zazněla v té včerejší debatě a uh, jak se jmenuje ten člověk uh, u Jílkové že či by měli teda to, či by měli, co to bylo, ano, či by měli mít geové právo na dítě. A, to, a tohle ta odpověď nenapadla tehdy, jakože ani Krištofa, ani toho poslance, že jakoby ten důvod je ten, že to právo na dítě nemá mít jako buď nikdo, anebo všichni, anebo lidi na základě nějaký rozumí čáry nebo rozdělení, že prostě třeba, nevím, pedofilové nebo lidi, kteří znásilňují děti, by asi neměli mít právo adoptovat děti. I guess, to je asi ta čára, kde bych to nakreslil. Ale o homosexuálů je to stejně nahovno čára, jako říct, že by neměli adoptovat děti. Jako úplně stejný argument. Právo nemalý mať? homosexuály. Protože já si to naozaj myslím, že by homosexuální páry neměli mať adoptované děti. Ale proč? Facts don't care about your feelings, kámo. Ty sama si používala Bena Shapira asi ve všech svých videích, bude boha. Protože. O, protože máme tu dostatok heterosexuálních párov, o, které sa dokážu o tieto děti postarat, které jsou uspořádané, zabezpečené a mali by byť uprednostnené, protože vyrastání v homosexuálnej rodine prináša len o, prekážky, který, s kterými se bude dieťa po o, celý život potýkat, bude už. O, či už v... Aké prekážky? Kámo, že sorry source I fucking pooped it out of myself two hours ago. To je úplně vymyšlená píčovina, to, jako na, na, na nic z toho, co říká, neexistuje výzkum. Nebo, pardon, existuje výzkum, jsou to tyto čtyři studie tady na konci, který vyvrací těchto 75, který jakože jsou metastudie, takže jako OK, gratuluju, neumíš číst, nebo já fakt nevím. Sorry, že jsem tak strašně straně, ale mě to úplně jako překvapuje, že člověk jako ona, má jako obrovský mediální dosah a ono to prostě jako v dětství rozmýšlet nad tím, co Sorry, já, já ja už to nemůžu brát seriózně, já už to fakt nemůžu brát seriózně, toto debatu, prostě vůbec. Já mám, ja mám dvě mami, dvoch otcov, alebo ako to funguje, odkiaľ to je, kdo jsou... Tyto otázky, tyto, prepáč, že prerušujem, ale tyto všetky otázky, Může být už velmi, velmi skorém věku zodpovedané a myslím, že normální nice. rodičia můžu, můžu svoje děti informovat, ako to je, že ano. A hlavně tohle to opět, tohle to je argument proti adopci všech dětí. Basically, pokud někdo říká, že dítě má právo na to být vychováván svými biologickými rodiči, tak potom ten argument je o tom, že bychom měli zakázat adopce pro kohokoliv. Romča hraje, děkuji moc krát za, flow. z dětského domova adoptovali jsme si ťa, jsme homosexuální pár, proč by to dieťa nemalo vědět? A to děťa, které je vychovávané v normálnom prostředí, které není odsuzující, tak mu to nepríde divné. A ty si povedala, že se bude potýkat s prekážkami, ale to hovoríš, jako by se u heterosexuálních párov nepotýkalo. Ľudia, děti jsou odsudované za to, že mají chudobných rodičů, za to, jakou práci rodičia, rodiče, jsou odsudované nice. za to, jak vyzerají, za různé věci, za které nemohou. Tak toto je iba další z takových věcí, že jsou odsudované za to, že by mali dvoch uh, teplých rodičů. Nice. Já ja si myslím, že by měly být upřednosené páry, které tomu dítětu vedia poskytnout nejlepší život a nejlepší výchovu. A to znamená prostě nejlepší prostředí, nejlepší finanční zabezpečení, nejlepší školstvo. A tak najdeme dostatok při heterosexuálních pár. A myslím si, že by sa vůbec U, Líbě, skuter, že se vůbec nemalo pozerať na... Najdeme jich stejně více? Uboh, to je celý. Lívia skutečně si bere tyto argumenty z tohto videa, a Boha, čo... Why don't you back it up with a source? My source is that I made it the fuck up. toto je iný větší source, tejto debaty. On se miluje jak půlka mých videí, je prostě Minecraft. Um, OK, zpátky k seriózním otázkám. Jsou jsou dva muži alebo dve ženy alebo muž a žena, ale iba na to, čo tomu děťaču vedia poskytnout, či už sociálně, emočně, hoci jako. A nemalo by se pozerať na to pohledě těch Ale já ja si myslím, že to je jedna tiež z. A nebo počet v mém případě. Uh, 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 má to dítě nějaké vzory, kterých se může uh, dotknout a kterých se může chytit a může na tom stavět celý svůj život. Jsoum viděla například i děti, které jsou už teraz dospělé které sú už teraz dospelé, a ktoré vyrastali v takejto rodine a napriek tomu, že ľúbia tých svojich adoptívnych rodičov, tak hovoria o tom, že to bolo naozaj veľmi ťažké a že kvôli tomu mali v hlave také otázky, ktorými sa malé dieťa nemá zaoberať. Mm, ale ja ti poviem, na to že dobré, sú tam tie predsudky iných o, ľudí na to, že Nevím, že oh, mám dvoch otcov, dvě matky mám, alebo asi ti spolužia si vysmívají, alebo takhle niečo, ale to kvůli tomu, lebo ľudia ako ty vytvárajú tyto predsudky. Keby to ľudia ako ty akceptovali, a, tak by se potom nikdo tým deťom nevysmieval za to, keby to všetci akceptujú a bylo by to normalizované. Ale ty si myslíš, že to dieťa by se sa to samé seba nepýtalo, keď například mm. na biologii se učí o tom, ako se děti tvoria? Pretože... Ty, ale je to úplně irrelevantní, ne? Já ja, ja nevím, proč to musíme vysvetľovať. Jakože, ty, to, to, se prostě děje, jakože už jsou děti vychovávaný gay rodičmi, říká se tomu Amerika a my víme empiricky, že ty problémy nenastávají. Ano, to děře by bylo oboznámené s tím, že je adoptované. Že je adoptované a jak to, prostě s tím, jako to je. Mně to nepřijde vůbec zlé. Ako teda vidím na prvou tému, se zhodneme, že se nezhodneme. A teda můžeš přes na druhou tému. Oh, toto. No, toto je podle mě velmi pěkný emotikon. <laughs> Peking. No, je tu těhotná žena, nůž a malinké bábětko. Co to může znamenat? Potraty. Interrupce. Myslíš si ty, že v každém případě by měly být potraty povolené? Já se to. Uú, tohle bych si strašně rád probral s někým. Tohle je, jakože, že já bych to strašně rád někdy probral s někým, jako je Sleighty, který jako. Nebo strašně mě baví tohle z to rozebírat, jako s někým, kdo si myslí, že jako všechny, každý jeden potrat je morální a každý jeden potrat by měl být legální. Mě to strašně baví že potom jako se můžu trošku jako ze sebe vyndat ten maličký zbytek konzervatismu, který mám a, a argumentovat pro aspoň něco, no. Uh... <laughs> Hej, no, ona v té době, myslím, nebyla těhotná, takže to si ještě, ne, přištěj, to je z roku 2021, to už byla těhotná. Tybo, to by bylo super. Merch s tím emotikonem, no, kámo, to by bylo, Prostě si, kámo, představ prostě, si prostě mať takto merč, prostě tadyhle na břiše, být holka a mať prostě merč, že potratila jsem snažím uh, ne... Za zažadať případu? Ja sa to snažím uh, neriešiť legislatívne, ani rozprávať o tom, nice. aká by mala byť legislatíva, uh, kde všade by mali být uh, byť povolená, kde všade by mali byť zakázané. Ja se snažím vysvetliť každému člověku. snažím se to robiť nějakou uh, nejakou osvetou, že tie potraty nie sú cesta a že je to zabíjanie tých detí a aby ale potom těch kotlebovců volit stejně bude, ale OK, sure. Si to lidé sami uvedomovali, já si těž uvedomujem, že jak něco zakažeme zákonom, tak uh, tím si pravdu nevy, uh, nevydobíjeme a musíme tých lidí presvědčit faktami. A... To je jakože, ty vole, to je tak hrozný, to je fakt, že doslova s ní souhlasí na to, že bychom neměli zakazovat zákony, ale nesouhlasím s tom, jak přemýšlí. Prostě, že co? Jako, tohle je to argument pro to, abychom měli legalizovat vraždy, jako protože zákazem nevyřešíme pravdu nebo nezjistíme ty věci. Jako, to není ten důvod, proč nezakazujeme potraty. Jakože, think, people use critical thinking. Já tady musím vyvracet tvoje vlastní argumenty za tebe, pro boha. <sighs> právě například takovými faktami, jako to, že to dítě má vlastné DNA. Takže, takže nesouhlasíš s potratem za žádného případu? Myšíš přesně, že nesouhlasíš, tak to je odpověď, já si myslím, že to je to bylo podle mě velmi hloupé, protože nevidím dost, proč bychom měli nutiť nějakou ženu, když prostě byla buď znásilněna, alebo ví, že to dítě nebude mít dobrý život, protože bude mít prostě nějaké vážné. To je takový slabý žen, argument. Že bychom měli nutiť. Oni oba je prostě, oni oba je prostě, budou debatit o Když víš, že to dítě bude mít zlí život. Jakože tohle je mimochodem úplně irrelevantní. Jakože jenom kvůli tomu, že někdo má zlý život, nebo existuje riziko, že bude mít zlý život, není důvod, proč zabít nebo nezabít dítě. To podle mě není relevantní pro tuhle diskuzi. A jakože důvod, proč si to myslím, je ten, že pokud bych třeba, nevím, spadnul do komatu, teď konce jako já, a můj rodičům by doktor řekl, že můj život od teď bude fakt na hovno, ale jakože že vzbudím se, ale až se zbudím, tak to bude fakt na hovno, tak rodiče nemají právo mě přece zavraždit, ne? Jenom protože můj život může být na piču. Jakože já jsem to autonomní tělo, který o tom rozhoduje. Ten důvod, proč je OK zabít to dítě, není proto, že ten život může být na piču pro to dítě. Ten důvod, proč to dítě má ta žena práva zabít, je proto, že to dítě je na tu ženu navázané. Že jako je to, je to interakce do toho jeho těla. Takže to je jako podle mě nevím. Myslím si, myslím si, že oba dva používají špatné argumenty na svoje vlastní témata. Prečo by to takto malo byť, ale... My, chcem, chcem, že dieťa, čo má vážné postihnutí, že sa nevie hýbať, myslím, že má nějaký že... syndrom velmi vážný, že si myslí, že bude mať dobrý život. Ne, vieš, že to dieťa bude trpeť celý život. Já si myslím, že za každých okolností je lepšie dať šancu na život tomu dieťaťu, ako mu, ten, uh, mu tu šancu prečasne zobrať. Ja by som sa radšej nenarodil, ako by som sa mal s tím, že prostě budem buď postihnutý, alebo budem vyrastať rodičmi, mm. ktorí ma prostě nechcú. A tým nechcem nejak to je špatný argument, bráško. Ne, to je špatný argument, to je špatný argument. Jakože, pro kontext, já, jakože, abych, abych, ok, zkusím přerovnovat tu jeho větu bez toho, aniž by to vyznělo katastrofálně, jo? Já bych se rád nenarodil do rodiny, kde moje matka mě nechcela, nechtěla mít v první řadě a byla nucena státem nebo kýmkoliv jiným, aby mě měla. Táhle věta zní dobře, tenhle argument zní dobře, ale argument, že každý jeden postihnutý člověk to má na piču, tak pojďme teď se jako vraždí děcka. Ty vole, to je tak debilní bod. <laughs> hejno, hej no, jsi přišel úplně na nejlepší moment. No. Ok, let's go Fritter. Narážat na to, že by nějaký lidé s postihnutím byli méně cenní, to vůbec nie je. No, ale to myslím, že <laughs> ten člověk má život a já bych chcel, aby moje dítě žilo plnohodnotný život. Co tu máme? Další. Ďalšie... Hej, jakože, jakože, jenom pro kontext, jakože tohle to fakt není dobrá myšlenka, no, jako z jeho strany, podle mě. Byl by to validní argument, pokud by věřil na reinkarnaci, tenhle charakter se mi nelíbí, nechám si vygenovat jiný. No, no, jakože basically ano, že jako můj problém s tím, co on říká, je, že on předpokládá, že život, jakože tak to. Důvod, proč tahle debata je strašně nahovno, nebo tahle debata, ve všeobecnosti debaty o potrtech jsou nahovno. je proto, že lidi nejsou schopni si zadefinovat to, kde začíná život a kde končí. Například, pokud bychom se shodli, jako úplně ne, říkám to nejronicky. pokud bychom se shodli, že život končí tam, kde končí bílý pigment, pigment tak potom je OK vraždit černochy a jíst jejich maso. Jakože chápete, že jako ta hranice, kde je život, je v celku důležitá pro kontext. Teď já jsem v tomhle tom jako v celku radikální, že jako můj nebo radikální, já jsem v tomto polemě mě celku moudrej, že já nevím, kde začíná a kde končí život. Jako ta def hranice je naprosto brutálně arbitrární. Jako není vědecký konsenzus mezi filozofy anebo nebo biologi, jako lidma, kteří studují fetus a prostě jako děti, kde začíná ten život. Jestli to je první heartbeat, jestli to je vznik plic, jestli to je vznik nervové soustavy, vznik jako mozku a tak dále. Jo, jinak ty jako Kresťan veríš, že embryo má dušu? Uh, no, jakože verím v to v kontextě, jako, ne, počkej, nemáš náhodou dušu od sedmi roků? Když zomřeš do sedmých roků, tak ne, nepamítám si to. Whatever, Bibli jsem dál. Ale to není ten důležitá věc. Že teď, ne, teď nemluvíme o Biblii. My jsme v sekulárním státě, takže se nerozhodujeme na základě Bible. Ta důležitá věc je prostě, že že prostě my potřebujeme nakreslit nějakou tu hranici, aby ta společnost fungovala a aby ty děti zároveň jako netrpěly. Jo? A teď, že jsi křesťan? Ano, úplně jako neironicky silný, Akorát si interpretuju Bibli jinak než půlka, než 99% křesťanů na světě. No, a už musím přestat odbočovat o od tématu. A teda ten závěr, co z toho já dělám, je teda, že ty nemáš jak nakreslit tu čáru a nejlepší hranice, kterou můžeme stanovit, ten monální bod, je lidská autonomie. Prostě lidská autonomie je brutálně důležitá pro nás, takže vlastně já se rozhodu na základě toho, co je prospěšné pro společnost a to, aby člověk mohl rozhodovat o svém těle, je pro mě v tomto případě mnohem důležitější. Jakože, hej Jediná věc, kterou třeba tady vytknu, Sletinovi, nebo to je třeba argument, který myslím si, že by měl používat více do liberálních lidí, a to je, že je podle mě OK některé potraty zakazovat na základě toho, jestli jsme schopni se o to dítě postarat jinak. Takže například, jo, že třeba my nedovolujeme matce zabít dítě pět minut po porodu, po, po protože potom se o to dítě můžeme postarat jinak, například jako pomoc dětských domovů nebo baby boxes nebo cokoliv jiného. Ale potom třeba v případě potratů my jsme schopni udělat císařský řez od 7. a 8. měsíce a to dítě zachránit. Takže třeba technické otázka, jako technicky za to, a otázka potratu za 100 let nebude otázkou, protože potraty se nebudou muset vykonávat. Ty prostě vyndáš ten plot, dáš ho do skumavky nebo whatever else a ten plot se vyvine sám bez těla té matky. Ty prostě nemáš zapotřebí potom vlastně mít tu ženu na to, aby to jako dítě vychová, jako vychovávalo v tom kontextě biologickém. Takže technicky za to, ten potrat se jako dá vyřešit tím, že se zakáže od té doby, kdy jsme schopni se o to postarat. Což v tuhle chvíli bioetika říká, že je plus minus sedmý, osmý měsíc. Jako do té doby nejsme schopni to dítě vyndat bezpečně. Takže tak no. Dokonce jsou některý etici, kteří ani právě narozeně děti nepovažují za rovnakou worthy jako dospělého člověka. No jasné. Ta, jakože, jakože ta, ta, bioetika ohledně toho je strašně komplikovaná. Vždycky co? Bioetika něco říká? Uh, najskor bylo dochované, pokud vyjem dětě od 5. měsíce. Jasné, ale já teraz hovorím o tom, že kdy je pravděpodobnost, že to dieťa prežije vysoká. Kejby jsme operovali každou ženu v 5. měsíci a vytahovali z ní děti, tak tyhle víc než půlka zemře. Uh, život životě, když vidíš volno do se trávy já potom asi nežijem. OK, let's go. Uh, ne, předtím ještě někdo poslal klip, a to bude zase nějaká pičovina úplná. Pokud bychom se shodli, že život končí tam, kde končí bílý pigment, pigment, tak potom je OK vraždit černochy a jíst jejich maso. Pokud bychom se shodli, to <laughs> potom můžeme vystřihnout a udělat, to, udělat uh, z toho donate nějaký. Mimochodem, já nevím, či tady byli všichni, ale vlastně, jako by, teď, když někdo dáte subscribe, tak vám vyskočí jako donate uh, jední verze a potom ten včerejší donate s tím uvu, tak to je na potom. Donate nad 50 euro. <laughs> To emojis, ú, jsem to tlačel na nějaký nekvalitnej mm. černo-bělej tlačerní, doufal, že mi to odpustíš. Mm -hmm. no je tam uh, muž a žena a mezi nimi je vlajka s nějakými šípkami. Čo by to mohlo znamenat? Čo, čo by to mohlo znamenat? Mm. Mm, nějaký styk muža a ženy. nie, není ne, to styk, není to, nič to... Ty vole, to mi nehovorte, že v roce 2011 jedna z nejznámějších konzervativních osob na Slovensku neví, co je <laughs> transvlajka že prostě mají styk, ty vole, ano, šur. Sure. To... Je tu někdo v tomhle, tom, je tu někdo v tomhle četu, kdo nepochopil, co znamenají ty emojis? Jako... A je vám víc než 18? Pane. Ne 2011, 2021. Ok, dám ti nápovedu, ta vlajka, kdyby to není s je růžovo-modrá. Je, aha, ono je no, s aha, ok, ok, dobrý, ok, dobrý. do vlajoček, jestli na tom nezakládám. Dobře, to je v pořádku. Tak co by to mohlo být? Máš tam muža, máš tam ženu a se nikdo... Vidíš poprvé teda vlajku. vlajkou, tak No, co se tak sorry, tak ženou? Názory. Něco, co by to mohlo být? Cítím sa hlúpo, že nevím odpovědět. Nevím, možná tu na, možná tu na pán kameramana by mohl... Ne? Ale... Ok, dám ti nápovedu. Ta vlajka, kdyby to není širo je ružovo-modrá. No Bedrát, tak já se absolutně nevyznám do vlajoček, jestli ja na tom nezakládám. Dobře, to je v pořádku. Tak co by to mohlo být? Máš tam muža, máš tam ženu a se něco tam vyměňá. No, co se vyměňá mezi mužem a ženou? Názory. Je co by to mohlo být? Ona, jakože, mimochodem, ona, pro kontext, jo, jenom jako pro kontext, pro, proč jsem si dělal, dělal píču, ona má celý video z roku 2018 o tom, jak trans lidi jsou disgusting a degeneráti a že prostě gender ideologie je odporná a nesnáší prostě trans lidi. Takže ona si tady dělá úplnou píču a jako samozřejmě, že ví, co to je, akorát nechce přiznat, že ví, jak vypadají, jako, co je trans sexualita. No, jenom jakože pro kontext, jo, jako všichni, co sledujevali její obsah v té době, vědí moc dobře, že to za Cítím se že nevím odpovědět. Nevím, možná tu, tu na pán kameramana by mohl zkusit uhádnout, diváci, vy to už víte? Nie. Je to tak... příliš intelektuální No ano, ano, já jsem inteligentná osoba, jsem basically Albert Einstein. Uh, Actually, je to, že Adam muž, je na ženu, ale žena na A to mě nenapadlo, lebo to je tak nepřirozené a nechutné a oh! Vidíte? Já jsem říkal, ona to samozřejmě věděla, ona prostě jenom čekala na tento punchline, ty vole. To je strašná pizda, ale to je super. Se z toho strašně směju. To je strašně vtipný. No, nevěděl a a no, to jsem Já a... jsem neviděl tu debatu. Uh, Já to, jsem tu debatu neviděl. Transgender lidi, muža, který se premení na ženu, alebo žena, která se premení na muže. A moje otázka na teba je, uh, či je podle teba normálné, to je taková první otázka, Čepala v podatku, kecá. Sa... Jo, ještě pro Čechy, protože vy to nevíte, uh, ona je, ona je, ona je jakože neofašistka, jakože neironicky, že tohle to je, jako, ona je, ona, ona, ona je z lsns, že ona je od Kotleby. Ona volí Kotlebu a je v mladých Kotlebovcích a tak dále, a tak dále, ona je jakože, ona je seriózně, Hé, hey, no přesně tak, ona jako, ona, ona seriózně obhajuje tyto sračky, jako... Na tom byl postavený celý její kanál Kulturblog. Legit náci, no jasně. Jediný, co jí, jakože, tak to, je správný důležitý, jo, už přešla, už je v republice, hej, přesně tak, ale to je to samý. Jakože, je rozdíl mezi nacismem a fašismem, je rozdíl mezi, je rozdíl mezi fašismem a neofašismem, ale ona je vlastně něco mezi neofašismem a neonacismem, protože rozdíl mezi, jako, neo a starým fašismem nebo nacismem je ten, že jedna chce zničit demokracii a druhá nechce. Takže, jakoby, ona vlastně jako podporuje celou tu myšlenku fašismu a nacismu, jako všechny ty jako základní myšlenkové hodnoty, až na to, že by měla být to straně na demokracie. A to, že v nějaké straně lidé nedokáže odsudit holokaust, znamená, že jsou fašisti. To, že v nějaké straně polovica lidí popírá fašismu, teda popírá holokaust, mizně a osobně jako. Fa... Jakože není, to hlavní charakteristiky. Jakože fašismus se charakterizuje a definuje jinýma způsobem, než iba popíráním holokaustu. Je to iba docela dobrý způsob, jak to definovat. Protože nácek tak má hodně free nipples. u nice. Ona jako ona si reálně myslí, že prostě ženy by měly být jako to, že by měly, jako ženy by se měly zakrývat, ale ne jako muslimky, protože ona muslimy nesnáší. Ona si iba myslí, že jako žena by měla být v kuchyni a tak dále, a tak dále. A rodit děti. Má celý video o tom, že ženy měly rodit děti. Že to by měla být prostě jejich role. Se. Jo, modesty. Hej, přesně klasický modesty argument. Uh... Rodičiny. okay, já jdu dal, už to nedá číst dál. A člověk narodí v jiném těle a chce změnit svoje pohlavě. Myslím si, že to v pořádku není a myslím si ale, že... Odporné. Ľudia existují a hmm, že ty to připučáš, že se to že, že deje, že to není výmysl, který mají lidi v hlavě že chcel no. by som byť žena, lebo to je viac sexy alebo niečo také. Je to v hlave, ale verím tomu, že častokrát to nemusí byť vymysel, ale verím tomu, že aj vplyvom napríklad tejto LGBT propagandy a meníme sa, prezlíkame sa na dievčatá a hmm. blablabla. Ale ja to, čo robím, to není transgender. Ja nosím ženské šaty, možno nosím make-up, lebo tomu nedávam do úlohu, že podľa mňa, vieš, že kto určil, že make-up je pre a ženy? To je len spoločnosť, nice. vytvorená nejaká štruktúra, ale nemá to, to No, to to, vyzerá prostě zženštilo a možná Ale proč to vyzerá zženštilo? Kámo, to je skvělý. Já jsem, já fakt jsem jako překvapený, že ona napadla tato reakce. Lebo je to růžové? No a, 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 kdo připsal, že růžová je ženstilá barva? A toto je, dostáváme se sem, to, že to je ružové, kdo povedal, že ružové je ženská farba. Tu nemusím ísť do nějaké hlbokej intelektuálnej debaty ohledom toho, ale už na pohled človek... Ano, protože je to úplně basic, prostě barvik a přisuzování k nějakému pohlaví nebo genderu Je prostě sociální konstrukt. To, že ženský kapsy... Ježišmarja. Ta je hloupá? Ne, ona je stejně chytrá jako průměrný nácek. ...vě povedať... Co vyzerá mužský, čo vyzerá, vyzerá ženský. Ale že povím, byly například byly vymyslené například nohavice. Já ja i vadíne je viděl si mu kokot, ten je co modrej, keď podle tebe. A ženy nohavice, to bylo úplne, to úplně, je za argument, že... Broha. Jak keď si dal teraz jasúku, že je uh -huh. Že si mysleli o tom, že to je nějaká mužatka o žene. Uh -huh. A potom zrazu to začalo být normalizované, lebo to začala společnost pretláčať, že nohavice mohou nosit i ženy. Uh -huh. A zase naopak, oh, o, Aha, to, jsou ty sukně, co například v Škótsku, pokud se nemělím, nosia muži a není to nějak ženské, ale jen tam to nosit muži. Mm -hmm je velmi zajímavé, že my se tu tvaríme, že tím pohr, že, že pohrdáme, že ty bojuješ proti predskudkom a stereotypom tím, že si dáš vlasy na růžovo, že si dáš devčenské šaty, ale ako náhle chce niekto zmeniť svoje pohlavie, okay. tak sa snaží práve splniť všetky tie stereotypy tej toho druhého pohlavia. Napríklad ja som okay. aj z tvojho okruhu, prišla na takovou takú babu, ktorá sa snaží zmeniť na chalana. Myslím, že myslím, máš na mysli OK, takže prosím vás, já vám teď vám řeknu ten nejlepší. Co je to za transko? To není trans. On není, to, je, to, je, kluk, on je drag. Drag rovná, rovná se dress, dress, as girls. To není trans holka. to je kluk. A dneska přijde, jo? Slaytina dneska přijde o sedmý. Mám napsaný 16.30, ale přijde o sedmý hodně. Tady, tady bude sedět za chviličku, jo? V téhle židli. V téhle židli bude za chvíli sedět Slitina. Tento typek. Anyway, co jsem chtěl říct, je, že asi nejlepší argument, který jsem kdy slyšel o tomto, bylo od jednoho mého kamaráda, který taky někdy přijde na stream, a já jsem se ho zeptal, že co si teda myslí o jako transition, že jako o tom procesu, že se mění pohlaví. A on řekl, mně jsou trans lidi úplně uprdele, ale proč jim zakazovat medicínský zákrok, který jim pomáhá? Že my prostě vidíme empiricky, že ty lidi, těm lidem to pomáhá řešit pohlavní dysforii, že se v tom cítí líp, tak proč to zakazovat? A on měl on měl jako ten týpek, jemu bylo úplně jedno, jakože, že, někdo je trans a někdo není. Jeho celý argument je postavený na tom, že proč bychom jim měli zakazovat něco, co jim empiricky pomáhá? Hotovo. Protože jiný řešení, než jako. Jak, protože takto, jenom pro kontext, jakože, existuje věc, která se jmenuje jakože gender dysforie nebo pohlavní dysforie. Je to depresivní porucha lidí, kteří jako, nejsou šťastní, v jakém těle jsou. Existuje to, je reálný jako, klinický problém, můžete si to dohledat. A teď konc, jaký jsou řešení toho problému? Buď jít na terapii a prostě jako o tom neustále mluvit, anebo třeba se pokusit o to, jako gay therapy, změnit si svůj jako gender pomocí terapie, to nefunguje. Na to nejsou příklady, kdy lidi to, lidem to pomáhá. Statisticky to prostě nepomáhá lidem. Co ale lidem pomáhá, je tohle. Co to říkám, Ježí, po změně pohlaví je u nich vysoké procento a to k tomu nějaká data? Ano, tohle to je argument, který používal Ben Shapiro v roce 2015 a od té doby vyšlo asi 150 tisíc studií, které všechno tohle vyvrací. Jakože že, tohle je strašně známý jako long term vyvracený fakt. Že prostě, když se podíváš na komunity lidí, jakože když se nekoukáš na všeobecnou populaci všech trans lidí, ale například podíváš se na to, jak se mají trans lidi v velkém městě v Kalifornii, a tam, protože Kalifornie je velmi liberální, tak tam například můžou mít transition, jakože můžou se přeoperovat. Tak potom ten dopad je pozitivní. Studie Sexual Reassignment Surgery skutečnosti ubližuje transstudium a zvyšuje riziko sebevraždy? Čo? Zlé data, očekaj, běžná citace transfobou, zlé data, kontrolná post-op skupina nebyla přirovnávána k pre-op, ale chci s účastníkom metologie, tím pádem neokazuje zmyšlený prekvůl. Ale veď, to je přesně to, co já hovorím. Jo, when the hum, jo, děkuji, že to poslal, poslala, prepač, zabudol se, jak se to pově, jo, že jako pravé. prostě půlka z těch studií má úplně debilní design. Jo, tohle to je studie, kterou citoval Ben Shapiro, půlka toho věcí. Dík za munici? je co? Teď to vyvrací. je Erik Borg, přečti si ještě jednu tu zprávu. Ono to vyvrací to, co říkáš ty, nebo to, co říká Ben Shapiro. Ještě jednou se to přečni. Běžná citácia transfobou, ale to má zlé data. Kontrolná post-op skupina, to znamená lidé, kteří jsou po transition, to jsou lidé, už mali operaci, sú v této studii. On to chcel vyvrátit? Jaj, sorry, já jsem kokot, já jsem kokot, já to jsem kokot, já dobrý, chill, ok, nepochopil jsem to. Já jsem myslel, že jako Erik, čiže Olaf, ok, dobrý, neřeším. ok, sorry, nepochopil jsem to. No, každopádně, hej, že vidíte to prostě, že ve všeobecnosti ty data, které jsou používané právě nekorektně, nekor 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 ne jsou chybně ale hejnom. Fed Panda. Aha, tak to tak přesně s tím mám. A já problém, tak jako mě ukradnute, co si robíš s penisom, tak nech je to jedno, či zavolám Milan nebo Maria. Veď hej, jo, jo, to je taky podobné, že prostě jako já třeba osobně, jakože řeším třeba otázku genderu v celku extenzivně, protože mi přijde brutálně zajímavá, přijde mi to jako zajímavý, jako diskuzní téma a tak dále, tak dále. Tomu mimo kamarádovi to bylo úplně uprdale. OK, sure. Akorát jeho názor byl ten, že proč zakazovat lidem něco, co jim empiricky pomáhá, tečka. Jo, takže tak. A? Ano, asi, hej. Je to moje, ano. všetky stereotypy se snaží splnit. No, já ja bych se velmi ráda opýtala, jakože juna na to, lebo... já ja bych som te poprosila, aby si oslovovala toho člověka. Právě si povedala, mm -hmm. že připouštáš, že se tak rodí ľudia, mm -hmm. že jsou taky ľudia, tak by som bol rád, keby oslovovala ľudí, kteří žijí život jako muži a aj všetko, aby si ich oslovovala v mužskom rode. Prepač, ale z toho taká zmetená, hlavne teraz. Vieš, keď ten človek vyzerá jako muž, když se oslovuje v mužskom Ale že facts don't care about your feeling, kdy to sme sa už přece shodli. Iba to, že jsi zmatená, neznamená, že nic nemáš robiť. Prvom, meno, vyzerá jak muž. Prečo ho máš potrebu oslovať ženskou, len za to, čo má dole? Jakože, úplne seriózne, ako otázka. Buck Angel. Ja strašne dúfam, že mi teď na mě nevyskočí jeho porno, ale... Prosím, že nevyskočí, prosím, že nevyskočí. Dobrý. Jo, jakože, Prosím, může mi někdo říct v chatu, že tohoto člověka by oslovoval jako ona? Prosím, mohla by si mi podat solničku? By se na teba všichni za stolem podívali jak na kreténa. Jakože v jakém světě má smysl tohoto člověka oslovovat jako ona? Prostě tohle je clearly muž. <laughs> jako, proč používáme jiný věci? Strašný dedy, že jo? Já bych ho... <laughs> Hej no, takže tak no. Prostě jako, že podle mě jako představ, prostě, prostě představte si, že by Lívie nebo Ben Shapiro seděli za stejným stolem, nebo za stejnou, prostě jako, jako na, obědě s Buck Angels a prostě by řekli ve společnosti, že prosím tě, mohla bys mi podat tu skleničku? Jako, nikdo by se neotočil, protože ty vole, tento člověk fakt nevypadá jako šena. <laughs> to je za argument. Ano, yeah, takže, takže tak. Ale okay, let's go back. No, <laughs> nevím, co má dole, ale uh, mně ide o to, že, že ty zámena to je jinak velmi zajímavá uh, tematika těž, uh, Že ty zámena si jednoducho nemôžeme vyberať. a že ak člověk si myslí, okay. že je iné pohlavie, tak by to mal ísť riešiť so sexuologem, s so psychiatrom. A... Jo, to je přesně to věc, kterou jsem řešil před chvíli. To je prostě, že lidé to chodí řešit k sexuologovi a odborníku a psychologovi a psycholog a sexuolog jim řeknou, aby šli na tranzici protože to empiricky nejvíc pomáhá těm lidem, kteří mají prostě ten problém. Jakože... No, to i do rěšitý oh. to, a většinou se stává, že ty lidi mají to potvrdení od toho psychiatra, psychologa, že jsou transgender. jakože jako, z... jako, je, je úplně v pohodě, že někomu přijde zvláštní, jakože já mám strašně moc kamarádů, kterým to přijde jebnutý, nebo cokoliv jiného. jako sure, ale pokud jakoby ten jako, ta věc, že něco je zvláštního, nemá dopad na to, jak třeba člověk hlasuje ve volbách, tak to už je něco jako úplný mně třeba osobně přijde zvláštní, když se holka v 17 letech, nebo kolik jí bylo, když měla dítě, tato holka, tak se rozhodne mít dítě a prostě nepracovat. Jakože, mně to přijde zvláštní. Myslím si, že by na to měla mít úplný právo, samozřejmě, obvěsli. Jo, akorát tady je to prostě ten rozdíl. Zkrátka by to mělo být na domluvě, klidně se tak domluví, že se budu oslovovat, jak si přejí, ale problém je, že hodně lidí to chce povinně. Nikdo to nechce povinně. Počkat, úplně seriózně, je to úplně, úplně, úplně seriózně. U... Wutan Grimhas. pověz mi někoho, kdo to chce seriózně jako zavést jako zákon. Pokud, a prosím, hlavně mi teď neči, necituj ten kanadský zákon, o kterým mluvil uh, Peterson, protože to jsme na tomto streamu řešili asi stokrát. A vždycky jsem dokázal iba to, že ten zákon nikdy v životě nikoho neměl povinně nutit jakože, používat zájmena. Ten zákon o tom vůbec nemluvil. To jenom jako Peterson si postavil o tom kariéru. Jenom jakože... A jakože jestli že mít 50 rodů v češtině je peklo, ale opět nikdo to nenutí jako povinně. To je něco jako kdybych já, hele, moje jméno v pasu, nebo na občance, je. Mám opraceně kameru, ale je tam napsaný Timofej Kožuchov. A nikdo, nikdo, dokonce ani moji učitelé, ani moji rodiče, nikdo mě neoslavuje jinak než Tim. Já se prostě představuju všem lidem jako Tim, a kdyby mě někdo oslovoval Timofeji, a já jim řeknu, hele, prosím, prosím můžeme to nedělat? tak i za mými zády prostě nikdo mě tak neoslovuje. Jako, proč je tak těžký si prostě zvyknout, že můžeme i kromě přezdívek používat i zájmena? Jako, no that difficult. Ten příběh si jsem musel se slyšet. Hele, basically, jak to funguje, jakože velmi, velmi zjednodušeně, jo, protože ono to je na dlouho, ale v Americe, teda v Americe, v, v Kanadě existuje zákon, který mluví o, o o protekci lidí proti, o protekci lidí proti diskriminaci. Takže pokud se legálně dokáže, že člověk je diskriminován na základě charakteristik, které nemůže ovlivnit, například když někdo někoho zbije za to, že je černý, tak za to dostaneš nejen trest za to, že si jako někoho zbil, ale dostaneš trest i za rasismus. Fun fact, to tu máme i v Česku. Jo, že jako existuje, nebo to mám pocit, že i v Americe, v Americe je to na 100%, myslím si, že i v Česku to je. To znamená, že když někoho napadneš s tím, že hey, ty skurvený romák, Zbiješ ho, tak dostaneš jako extra trest za podněcování k násilí jako a diskriminaci, jo? Uh, hej, no, a prostě, že. Uh, hej, takže prostě, to je ta věc, kterou, která je podle mě docela důležitá, jo? Že teda, jakoby, to je ten zákon, který to ty stanovuje. A v Kanadě se rozhodli ten zákon rozšířit nejen o rasu, ale i o gender. Takže pokud někoho napadneš a prostě jako zbiješ nebo whatever else, a prostě diskriminuješ člověka na základě čistě jenom jeho genderu a dá se to prokázat v court, tak potom by si byl odsouzen. Na základě tohoto paragrafu. Jo, že jako diskriminace vůči lidem. Teď konc Peterson přišel a začal řešit, že tenhle ten zákon je nemorální, protože to diktuje lidem, jaké mají používat pronouns, nebo jakože, jaký mají používat um, zájmena. Ale to ten zákon neříká, Valná většina expertů, jakože trestních expertů, trestnoprávních expertů v Kanadě se shodlo, že tohle to není, o čem ten zákon by měl být. Ten zákon by reálně platil na to, jakým způsobem je tedy tohle dezinformace? Ok, potom se to pustím, ale 2019, netuším, co... na politiku neznám ten kanál, určitě tam odběr, protože mě zajímá ve všeobecnosti ty věci, ale jakoby, to, co já teď popisuju ve zkratce, je teda, že uh on prostě jakože překroutil právní interpretaci toho zákona a to, že Peterson by prostě, on vlastně říkal, že v Kanadě se bude omezovat svoboda projevu, protože lidem bude zakázaný říkat, jak mají kohokoliv oslovovat na základě zájmen, to se nestalo. To se prostě neděje. Ten zákon mimochodem už prošel, je to myslím, že C26 se je to jmenuje ten zákon, nic takového se neděje, nikdo na to není odsouzen. Lidi jsou odsouzeni akorát za to, že přijdou a zbijou trans osobu, protože je trans, jako that's it. Tohle to mimochodem je svoboda, kterou bych omezil. Jakože mlátit lidi, protože jsou trans, to by si myslím, že je OK zamazit. No. Takže byl Peterson reálně vyhozen z univerzity neprávem? Ale Peterson nebyl vyhozen z univerzity neprávem. Byl si 420 <laughs> Nevím, či to je teda ono, ale je to nějaký C. Něco. Anyway, ale Peterson nebyl vyhozen kvůli tomu. Peterson odešel sám. Peterson odešel sám a napsal o tom celý blog, který mimochodem mu vyvrátila půlka jeho studentů. A to je, že prej jeho nejchudší, jakože prej každý jeho student, který je bílý heteromuž, se nemá šanci potom dostat na další univerzitu, což mimochodem není statisticky pravda. Takže on prostě jenom jako se zase rozplakal, napsal o tom velký status a odešel z univerzity. Jako on nebyl vyhozený. On byl v Torontu hrozně dlouho. No já jsem to, já, tohle posíláš, jsem už viděl. Já jsem to dokonce tady na streamu rozebíral jednou. Já, jakože kdyby to někoho zajímalo, ale že on basically říká argument, že odešel jsem, protože každý jeden můj bílý heteromůž, který ho jsem učil, se nemohl dostat na jakoukoliv univerzitu. A potom jako vyšlo strašně moc upozornění od těch lidí, že je to pápičovina. I recently resigned from my position. No přesně tak, jakože tam aspoň vidí, že to není vyhazov, ale je to resignation. Hej, jdu pokoj. A to je další věc, jo, že třeba ten uklidit si pokoj, to je podle mě takový basic argument, že jako celý ten, celá ta chapter o uklidit si pokoj je o tom, proč je v psychologii důležitá self-discipline já nevím, či vám to má smysl vysvětlovat, ale tohle lidi v psychologii nebo jako v akademii vědí už kurevsky dlouho. Akorát kvůli tomu, že je okolo Petersna politický a kulturní hype, tak si všichni lidi říkali, OMG, oh 12 rules to life, nejlepší kniha, co mi změnila život. Akorát o tom, že byste si měli jako uklidit pokoj a že to je prospěšný pro vaše jako mentální zdraví a to, jaký způsobem se potom vyjadřujete na uvůči ostatním lidem, protože já jsem tu kapitolu četl, ty vole, to mi fakt neříkejte, že jako nebylo dřív v psychologii jako vysvětleno. <laughs> ok, to by stačilo k tomu, k Petersonovi na chvilečku. A let's go. Se narodilý v nespravném těle, je to možno malý linké%, percento, ale stává se to. A myslím si, že v takovém případě je teda ok, aby ten člověk potom mal zmeněné pohlavě a jméno na uh, preukázoch, na dokladoch a aby byl prostě, uh, aby mal zmeněné pohlavě i aj to celo? Aby prostě kozie, tak? Já ja stále rozmýšlím, že proč si chcou to pohlavě aj fyzicky změnit, keď oni jsou přesvědčeni o tom. Odpověď je gender dysforia. Hotovo. Že to pohlavě jsou, tak nech si ho nemenia. Jakože existujú trans ľudia, ne všetci, ale jsou, kteří trpí gender dysforii. To je doslova, že pozřeš se do zrcadla, vidíš tam penis a je ti na zvracení a prostě jako je ti fakt zle že jako máš reálně depresivní poruchu. Jakože, já neříkám depku, jako HH depka, ale jakože reálně klinickou depresi z toho má člověk. Takže potom obvěsli dává smysl něco takového udělat. Hmm. Protože to súvisí s tým pohlavěm, ktoré jsou. Teraz si predstav, keby máš od zajtra pohlavný mužský úd medzi nohami a či by si to nechcela zmeniť, keby na to existovala operace? No, nešla, ne, ja som presvedčená o tom, že aj medzi transrodovými lidmi jsou inteligentní ľudia a ne, neriešili by tieto veci skratovo a nebežali by za prvým chirurgom, ale riešili by to tam, kde to všetko pramení a to je v hlave. A Takže by si ich chcela zmeniť, aby neboli transgender? Já nevím, že za to dá, já vůbec ne jsem Nedá sa to. Nedá, nedá to? to, nedá sa to. Takisto jako mm -hmm. třeba by som přesvědčit, že jsi teraz muž mm -hmm. nice. a ty to ty prostě cíš jako cítíš jako žena. Lebo ty to cítíš. Mm -hmm. Nebola by si komfortávost. A, a, a narodila jsem se tak. Ano. A máš šťastie ako většina lidí, že to ti zhoduje, to, že máš. Ako sa cítíš s tím ako zostává. Ale prekvapivo dobře vysvětluje zanysla, to nevíc tyto věci. Ale si to tváríme, že ta gender dysforia nie je nějaká porucha, ale je to odchylka od normálnosti. Je to odchylka od normálnosti, jasné, že ano, ale máme velmi veľa odchylek od normálnosti, které jsou normalizované. Jakože takto, to vlastně tento argument on vysvětluje, jako áno, správně, že jako definice toho, čo je a čo není normálné, je jako strašný sociální konstrukt, obviesli. Mimochodem, právě mě sleduje 77 lidí, že podle mě pík toho, co jsem kdy na tomto kanálu měl, bez toho, aniž bych dostal nějaký masivní raid od Patrika Kořenáře nebo kolikoliv jiného. Takže díky moc kamoši, že vás zajímá tento obsah, kde analyzuju debatu neonacistky a Adama. Jakože, OK. Anyway, a uh, pamatěli, uh, co jsem to chtěl říct? Uh, gay, trans, ano. Že jakoby jedna věc je zadefinovat si gender dysforii jakožto něco, co je OK, jako, nebo prostě je OK být trans. Ale podle mě druhá věc, která jako mu trošku uniká v tomto argumentu, a to je, že ono otázkou je dobře, lidi mají nějakou poruchu, dejme tomu, že to je porucha, jak ji vyřešit. A odpovědí je, pomáhá to tomu člověku, pokud to uděláme takto, a ne takto. Jo, Jakože pomáhá tomu člověku, když si zmíní pohlaví, ne když jde, jako nevím, prostě trpět s tím, jak se narodila, musí se to prostě přiznat. Tvář Twitche mi tě expouzno, konečně mám čas tu chvíli být. O, oh, tvář s Vy mi teda prohrál, anebo prohrál. Checkloud řekl, že jsem byl vypadnut kvůli tomu, že jsem politický streamer a to Medmonku se nelíbilo, ale tak nevadí, skoro. Hej, právě kvůli. Já se nedělám prdel, kvůli tomu teď vysílám v kategorii Just Chatting a ne v politice, protože mě to tak nasralo, že už to nedávalo. Například homosexualita byla ještě za to, se zabíjalo před 100 rokmi. A je to, já to uznám, že to je odchylka od normálnosti, ale není to zlávec. Mm -hmm. Ale já ja si myslím, že bychom neměli dávat prostředky tým lidem na to, aby si ničili svoje fyzické zdraví. Ale oni si ho neničí. Dobre. se na jednu otázku, na kterou doufám, že to nezoberáš nějak osobně, Ale vidím, že jsi teda a keby se tvoje dítě narodilo jako transgender, mm -hmm. čo ty nemůžeš vyloučit, každému se to může stát, a já ja bych som to také neprijal, protože Něž bys mal přijít proti transgender lidem, ale chtěl som, aby moje děti. To byl strašně potvist, kdyby prostě přišel s na debatu a řekl: Trans lidí! Hej, no, homosexuality. Alchemistr, no, já jsem teď domluvený s Rotou. Prosím vás, až bude Martin Rota dneska vysílat, což možná bude, tak mi to když tak pingnete, nech mu napíšu, protože já jsem mu napsal teď zprávu a on mi dovolil vám to ukázat, takže vám to můžu klidně ukázat tady na streamu. Sorry, že furt odboču, ale it's funny. Um, Kde to je? zepsali tady s panem Rotou. Jo, jakože domluvili jsme se na tom, že teda uděláme tu spolupráci a potom jsem mu teda dneska napsal ten mail a teda dostal jsem holou piču, teda no, jako odpověď zatím. Ale když mě raidnul včera, jo, že včera mi Martin Rota dal raid, tak, tak to, když, jsem, když, jsem včera, když mi dal včera raid a byl tady v chatu, tak mi psal, že mi jako jo, jo, odpovím ti, jo, jo, domluvíme to, dáme alchemistra spolu, ale teda tak nevíde to asi, no. Um, neviděl si klipy bossy na docela byl by si docela pro já Já si nemyslím, že by byl liability pro Jakože úplně neironicky, že jako Hasan, jakože s Hasanem se toto řešilo furt. Prostě Hasan, na rozdíl ode mě mimochodem, je jako radikální komunista. Hasan jako seriózně je komunista, má 35 tisíc zhlednutí, kdykoliv zač zapne Twitch a s ním má partnership každá jedna firma, protože on, jim se líbí to, že někdo roste a když někdo má obrovský diváky, prostě tam nejde o tu, kontroverzi, ta kontroverze jim pomáhá. Alchymistr tě nepodpoří, když nebudeš nedostatečně politický. Nice, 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 nice. OK, let's go. Žilo čo najjednoduchší život a uvedomujem si, že keď sa človek narodí ako transgender, proste že v inom tele, ha, tak není... má potom život plný prekážok, ktoré musí riešiť. Uh, ale mu... Oh 80 ľudí na streame, let's go. Môže za to stať a nevyhodil by se teď to dieťa na ulicu, ani by se ho neprestal milovat, prostě by se změril s tím, že se narodilo v nesprávnom těle a pomáhalo by se mu to řešit. A otázka na tebe, kdyby teď zjistil po pár rokoch tvojho, po tom, jak se narodil tvoje dětě, že by bylo transgender, že by chcelo uh, být to druhé pohlavě a psychologicky by bylo dokázané, že to že tak je, dala by si mu to možnost podstupit tu změnu pohlavě, alebo by si ho nutil do toho, aby žilo v tom pohlavě, co se narodilo? pokud som já ja měla vplyv na to dítě, protože nebudeme mít věčně, tak uh, mu to určitě nedovolím, ale budem se snažit o tom komunikovat, proč to není dobré, proč to není dobré si odřezat zdravý fungující orgán, Ty proč je proto, že. Ale víš, a potom Ty krát, tak to by jsem fakt nechcel být jej dítě. Ty šut je. A to se mimochodem jako gender hetero muž, jako a to by som fakt nechcel být její děcko, prostě přijde dítě a řekne nebo dítě jako klidně nem 15 letý člověk a řekne mami, prostě mám otázky ohledně svý sexuality nebo svého genderu a odpovědí je, že a tady máš 10 argumentů, proč bys si neměl být tímto. Jakože, holy fuck. To je strašně vtipný. Jaký je skore? Já nevím, já už se jenom tomu směju celý ty debatě. Nemáš žádný. Ty by ho na fungující orgán iba opačného pohlaví. Je... Ale hlavně jakože jenom pro kontext, jakože to dítě se stejně rozhodne udělat něco, jakože v trans komunitě je úplně běžné, že jsou jako odmítnutý ty děcka z rodin kvůli tomu, že jsou trans, jako to se děje v Americe, třeba v Alabamě, ale to dítě udělá tu tranzici, nebo dítě, ten člověk po 18 se si udělá tu tranzici, tak tak, akorát vy jste mu právě vytvořili v rodině odporné prostředí, kvůli kterému se to dítě samo sebe nebude mít rádo. Jakože ty píčo, aby bych fakt nechcel být to děcko. Sweet home Alabama. To není funguje, protože žena, která vznikne tím, že bude mít odrezané mužské pohlavné orgány, nikdy nebude mít maternicu, vaječníky a... Dobře, ale... Kamon, ale... Pr... opět, jakože toto řešíme na tomto stream furt, ale že ona, jakože, že jako se definuje žena? Žena se nedefinuje tím, že máš maternicu nebo že jsi schopna rodit děti. To by potom polovica žen, nebo polovica, 10% žen, co jsme se koukali minulé, by prostě nepadalo do té definice, to prostě nenává žádný smysl. Livia nepozná rozdíl mezi genderem a pohlavím, ale pozná, akorát je to úplně uprdele. Ona si myslí, že existuje rozdíl mezi genderem a pohlavím, akorát ona si myslí, že jedna skupina jsou degeneráti a druhý jsou ty lidi, kteří mají prostě stejný pohlaví a gender. Ne, prostě nemůžeme porovnávat, ne, nemůžeme hovořit, že to bude plnohodnotná žena potom. Nebude úplně plnohodnotná, ale bude asi tak plnohodnotná, jako hoci jaká jiná žena, co nemůže mít dítě. Oh my god, nice. Fakt jsem, ne, fakt jsem nečekal, že vymyslí tento argument. A když si myslíš, že je ta hranice, že by to dítě mohlo. Mnohem, nemá odpověď. Fakt, že všimněte si, nemá odpověď. Fakt nemá odpověď. No, rozhodovat, že jde podstupit tu 18 rokov. Uh, to psycholog, odborník, uzná za vhodné. Protože já ja nejsem odborník, psychiatr, psycholog, nevím, jak se to volá. Já už outfit, úplně jsem si sorry. Uh, já nejsem odborník a nechcem o těchto věcech rozhodovat, chci na ně povedat svůj názor, ale nechci nikoho přesvědčit o ničom a přijde mi, že ty se o to snažíš, ty, ty boješ proti tomu, aby se dávali, dávali preoperovat nebo aby si myslíš, že by nemali mít možnost si změnit po hlavě. Množstv... Jakože tady, hle, tady je to má fakt dobrý. Jakože ta odpověď Slejtyny je fakt super. Myslím si, že není dobrý nápad to nechávat jenom na odborníku, protože to potom to dopadne tak, že třeba tvůj doktor může být transfob a potom ti to prostě neumožní a potom si v prdeli. A o kolik je Hele, on mi psal konc, že by mal dojít dneska o... Takže tento typek má dneska přijít, když tak pro ty lidi, co nejsou tady dlouho. Uh, on má přijít o nějaký 5. do Prahy autem, že ono to mělo být původně o čtvrté, ale měli prostě spoždění. V tom oblečku, no, no. no. Hej. Um, takže to, takže až uh, o je má být v Prahe, takže ty půjdu, že o 5.30 dojde sem jako do místnosti. Tvo mladých lidí je zmetených, právě kvůli tomu, že například na sociálních sítích pozerají takéto to věci, jako robíš například IT ty vole, ale veď, to už jste řešili. Teď už jste ten argument vyřešili, přece jsme se do, už bavili, nebo já teda s ní ne, ale oni on se s ní bavil, že člověk si nemůže jen tak změnit pohlaví tím, co, co, mu nikdo řekne, že jako pokud já někoho začnu mlátit a říkat, jsi žena, jsi žena, když to nemyslíš, tak ten člověk nezmění svůj názor. A neříkal jsi, že jsi v Bratislavě? Nejsem v Bratislavě. Já tam chci stěhovat, ale teď jsem v Praze. Bydlím u rodičů. A uh, doufám, že odnesete ten obleček, <laughs> ty vole, to by bylo super. Já mám teda přichystaný na něj ouška, sekundu. Hej no, toto mám přichystaný teda na něj, ale to až přijde teda. Myslím, že to není zmetěně, já si myslím, že uh, ty lidé mají prostě konečně šancu, vďaka tomu internetu, zjistit, že čo naozaj jsou, protože kdysi se ty lidé i celý život museli trápit, Prostě kečup, debatní denník, však si člověk může změnit pohlaví od 18 let, ne? No to právě je vtipná věc, že v Česku a na Slovensku ne. Počuli jste to? To jste museli počít, že jo? Hej, jako obrovská, ty kráso. Jakože šílený. Kdyby se náhodou vypnul stream, mimochodem v nejbližších pěti minutách, tak to je kvůli... Kvůli tomu jenom, abyste chápali, jo? že kdyby se vám to začalo sekat, tak to je kvůli bouřce. Uh, boh se hněvá, že se tu rozpráváme o trans... Uh, trans... Uh, uh, lidech. Uh, na ruské to nejsou. Anyway, uh, no, jakože pro kontext, jakože v Česku a na Slovensku to nemůžeš udělat, jo? že jako v Česku a Slovensku, pokud chceš změnit pohlaví, tak se musíš nechat sterilizovat. Nebo vykastrovat jedno z toho. Jakože ty zákony, kterými máme tady, ohledně trans lidí, jsou odporné. Ty nemůžeš podstoupit tranzici, dokud nejsi sterilizovan. Proč jako? Protože jsou tady úplný kokoti, co vymýšlí ty zákony. To nedává smysl? No shit! <laughs> Jakože, ty, ty vole, ale ty, já jsem se o tom už jednou bavil, já mám na YouTube nějaký video z aktivisty a oni mi říkali, že teda jako, že prostě jako to je fakt jako největší píčovina na světě. Teď jako, to se teď řeší na Slovensku dost často. Já mě za to, že přitom stejně musí sterilizovat, no jasně. Nevyšlo to úplně na Slovensku, že sterilizaci už netrvá, oni to zrušili. Oni to, Ano, na Slovensku přešel jako, zákon asi dva, dva měsíce dozadu, který říkal, že, uh, který říkal, že ten, uh, trans lidi se už nemusí sterilizovat při změně pohlaví a potom přišla záborská, což asi víte, kdo je, a řekla, tak to ne, toto my v kresťanském státě dovolat nebudeme. A prostě došla tam a řekla, že odvolá ministra jako minister zdravotnictví, nebo kdo to vůbec vymyslel, tu jako vyhlášku, pokud teda ta, ta vyhláška nebude odstraněna. Oni museli odstranit. Je to jakože, je to insane. Je to úplně insanity. Ty si budu hodit péro nad... Hej, <laughs> klasika, mě si. Prostě... Um, ale o tom to je, to je, čím víc lidí bude o tom mít informace, tím víc se bude mluvit a tím méně bude ksenofobie, proto tě taky sledují, objevují věce, nové názory... Automaniak, to, co píšeš, je strašně cute, akorát si nepamětám, co jsem povedal, že způsobilo takhle minulou zprávu. Takže děkujem ti, ale vůbec si nepamětám, proč jsem napísal. <laughs> Už se neříkáš židovskou kresenské hodnoty, ale to, to, to samé. To samé. Anarcho zaborky smust, Let's Go. Byť a často chrát prostě báchali samovraždy, lebo byli nespokojení s tím, v akom se narodili. A teda samozřejmě i ty samovraždy jsou reálný problém. Ale namísto toho, aby se zabili, se můžu například dát a že ten život ove a je a byli nůčený žít po pohlavě. Trošku špatně to vysvětluje, jakože ta sebevražda není způsobená jenom gender dysforii, jakože jenom tím, že se narodili v jiném těle, to je že jsou narozeny v tom těle a nejsou akceptovaný tím okolím. Že ty sebevraždy brutálně klesají v liberálním prostředí. Že jakmile jste trans člověk ve městě, tak vaše šance, že ne se nepokusí toho sebevraždu, je mnohem vyšší, než když jste trans člověk v jako rurálním městečku. Ale teraz rozpráváš o tých 13-ročných poslucháčov a sledovateľov, ktorých máš a... Ty mladí ľudia už môžu teraz vlastne vďaka tomu internetu vedieť, že aha, môj život není stratený, nebudem celý život trpieť v těle, v ktorom nie som vím to zmeniť a budem šťastnejší. Ja to vnímám tak. A čo to máme? Čo to máme? A trendy emotikony, to jsem včera s mojou asistentkou vymýšľal dlho a je emoji, čo jsme vymysleli. To musela být velmi ťažká práca. Bola to ťažká práca. Chcem představit, predstaviť, prácu mám. Basically sa musím pretrčať na internete polo a zarábam z toho tisícky eur. Je tu, je tu <laughs> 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 ja ho milujem. On je opět skvělý. To je krávo. Tak toto povedať na ferovku je úžasné. Náročnou práci. On to si ťa piču, jasně, že si Je prdel. Ježišmáně. Mimochodem, jakože pro kontext, já nevím, či to chápete, ale že tito lidé zarábají jakože doslova, že desítky tisíc eur měsíčně. To je jako neuvěřitelné množstvo penězí, když jste influencer jako Slejty na to, je jako neuvěřitelné možná množství prachov. Lajka je tu člověk a je tam baklažen. Co by to mohlo být? Je to, je to, A co ten člověk robí? Kráče? Ano. Za baklažanom. A VARCHAR představuje, ne, nevím, nevíme, co to. Mužský pohledný orgán. Áno, ano. Ta, Takže to je... je to homosexuál. Dobré, a teda je tu. Toto je gay? Pride. Ano, oh Jej, pochod. To by mě ten... nenapadlo, nenapadlo. já jsem si tady přečetl zprávu od Lucy, mě by nenapadlo, že to je Já jsem fakt myslel, že to je prostě iba homosexualita. Bakla, že já jsem tam dál, protože vím, že ty si myslíš, že na těch prajdoch tam chodí obnažený muži s holými kokotmi, kteří se tam mrdají do riti, ale to není pravda. Není mm. je to sport, polovi, je pravda. <laughs> Viděl jsem asi dvě také videa, ale čo jsem to povedat, že to, že se to tam někdy v nějakém Německu alebo v Anglicku raz udělalo, že někdo se tam s někým vyjebal na nějakém pride tak to nereprezentuje celý Pride. To bylo možno, že dva lodí za stověk tisíc. Takže mi chceš povědat? že tento... Mimochodem pro kontext, jakože tohle je strašně vtipná studie a můžu ji zkusit dohledat, ale četl jsem ji minulý rok, na, jako už nepamatuju ani kdy, ale um, děti jsou ve větším bezpečí nebo lidi jsou ve větším bezpečí na Pridech než v církvi. Můžeme se prosím aspoň na tomto shodnout, jako statisticky? No, to je vždycky strašně vtipný důkaz proti konzervativcům, že to je tak jako absurdní píčovina, jak lidi k tomu přistupují. A potom hlavně konzervativcům strašně vadí nahota na pridech nebo něco takového, ale jako za A to se popisuje Slejtina, to je jako doslova dva případy ze 100 tisíc. A druhá věc je, že konzervativcům nahota například na křesťanských festivalech, jako je Rio de Janeiro, což je křesťanský festival, to je vůbec nevadí. Protože když je to prsa heteroholky, tak to je OK, ale když je to prsa lesby, tak to fuj. To iba na televizi můžeme ukazovat. To extrémně je pravda. Nie, nie. A preto jsou Pride pochody umírněná krásná věc, která bojuje za práva homosexuálu a LGBT komunity. Degenerátov. A vůbec to neje hypersexualizovaná téma. Vôbec... Pridey sú hypersexualizované. Ako si to myslel ty Já tento outfit nepovažuji vůbec za sexuální. Nic. No Myslím si, že každý příčetný člověk. A ne. čo na tomto outfite sexuálne, protože je mi vidný, Jakože mě, strašně se mi páčí toto. Jakože, že tohle, to, tohle to, co on říká, je jako velmi kontroverzní argument. Tohle je jako typický argument, který sice má pravdu, ale s tím jako tímto argumentem fakt nezmění názor konzervativním lidem. Ale je pravda, že prostě ty oblečení nejsou sexuální. Prostě, že velná většina lidí, který prostě například nosí šaty ven, jako muži, to neberou jako otázku sexualizace, ale jako otázku jejich osobní identity. A Ježíš je polonahý. <laughs> yes. Měli bychom oblec Ježíše na kříži prostě. Skvělý nápad. Kolik procent agresivní homosexuálů je v církvi, církev s tím celibátem na to dělal. <laughs> Pred bojuje za právě toho, abych mohl mít více žen, i na tom nevíte. <laughs> Kámo, a to přesně to je to ono, prostě jako ty vole, buďte rádi, že geové mají mezi sebou sex a potom se nestarají o vaše heterou ženy, ty vole. Vidno nohy, je vidno i tebe, mm -hmm. je mi vidno ruky, mm -hmm. je vidno i tebe, mm -hmm. Není to přesvítné, není mi vidno ani bradavky, ani pohlavný út, ani nič, není to je to sexuálné. Poprvé vyzerá to jako z nějakého porna. Já A... jsem ja so ještě neviděl porno, by byli oblačení lidi, ale dobré. <laughs> Mám pocit, že je zbytočné se bavit, prečo je na chalanovi, <laughs> Sexuálné uh, šaty, Ty úplně bole, mega mini. Kde bere, proč tam dává furt slovo sexuální, Už pochop, že je to o tom, jak si to ten člověk a společnost interpretuje. Je tak těžké. Ten latexový materiál je sexuální. Ale opět, proč bereme latex jako sexualizovanou věc? Jakože protože nějaká skupina lidí v BDSM komunitě to tak používá? Proč, proč potom třeba lidi, co mají skafander nejsou fucking sexualizovaný, jo? Omg, oh člověk se potápí na dne moře, <těk> používá latexy, jo? <těk> to není dobrý argument, jakože jenom kvůli tomu, že nějaká společnost požaduje nějakou věc sexualizovaně, neznamená, že ta věc je inherentně sexualizovaná. Třeba dildo, to si myslím, že je sexualizovatelný objekt, jako by definition of it, jo, jako to je. Mini, mini, to, to je mini si moje, ne, ty ty girl, toto mi No a právě to je to, to smutné na tom, že ty jsi tu ještě v podstatě umírněně oblečený. Ty vole, veď se pozri, kurva, veď máte stejně moc odhalené věci tady, oba dva. Girl, kámo, čo ti dává, vůbec nedává. <laughs> Tahle diskuse je úplně absurdní. To je fakt jako, že to je neuvěřitelný. Já třeba, já třeba vůbec nechápu, jak je možný, že to Slatina bere seriózně. Jako já vím, že on si jako dělá srandu, ale, srand já si to nebudu pouštět, Já vím přesně, co tam bude v tom videoklipu. <laughs> Ale jakže on to bere docela seriózně, tu argumentaci na to, jak moc absurdní to všechno tady je. Ale to není sexuální, to, že ty lidi lidé se oblečují kreativně zajímavé. OK, povedzme, modelky na runway. Mm -hmm. Crazy mm -hmm. fashion designery, co robí. To těž není sexuální a těž tam je často častokrát extravagantné outfity, alebo na Halloween, mají lidé kostýmy. Těž to není sexuální, protože jsou to kostýmy. A já to beru jako kostýmy, je to něco kreativné. mě to prostě baví ladit, farby, různé střihy, je to je to moda a moda je umenie. Ja Pride nepovažujem iba za nejakú úplne politickú vec, je to oslava našej aj, oslava a podporovanie a ukázání ľuďom, že je OK byť iný, že na tom není nic nič zlé. Víš, kolik mladších ľudí, detí alebo teenagerů, aj dospelých ľudí mi napísalo, že sa báli prejaviť za svoju orientáciu, že sa skrývali, že klamali, že jsou heterosexuální, že chodili s dievčatami, i keď ich nevzrušovali prostě, že klamali rodičom, prostě mali zlý život a zrazu vidia niekoho, kdo je Úplně že sám sebou. A ty ľudia si nezačnú kvôli z teraz z latexové šaty a opätky, ale budu například taky, že OK, můžeme si dát napríklad aj rúžové tričko, Můžeme si dát farebné vlasy. A nebo a... ouška, keď streamujete a mať namalované nechty a stále být heterák, jako som já, ty vole, podľa mě to je strašně super. Já jakože mega s ním souhlasím. A proč má ty řetězy? Um, nevím, typujem, že iba prostě to vyzerá pěkně. Jako, jakože ono to, ladí, ono to ladí k tomu řetězu tady, jak má u těch šatů tak ono to potom ladí že s tím, že to je jako doplňuje. No, no. uh, sa no, se držet s chlapcem za ruku. Ale Proč si tam ty nešel například v tom růžovém tričku? Růžový Protože já ja se cítím takto dobré a chci ukázat každému, že nech robi to, ako se on cítí dobré. Já ja nechci nikomu diktovat, ako se má oblíkat, ako se má prezentovat a já ja verím v to, že pokud někdo neubližuje někomu jinému, tak má právo na kompletnou svobodu. Já ja, ja si jednoducho nemyslím, nice. že, to je, že to je vkusné a myslím si, že ak chce LGBT yeah. komunita něco dokázat, nějak si zvýšit postavení společnosti, a i například, co se týká legislativy, tak to právě věc... Veci... Ale toto jsou, jakože, jakože, toto ona úplně odbočuje od tématu, jo? že jedna otázka je, co je OK a co není, jakože v kontextu morálky, a druhá otázka je to, jakým způsobem bychom toho měli dosáhnout. To, že prajdy nebo oblíkání se tímto způsobem nepomáhá některým lidem nebo komunitám dosáhnout nějakých věcí, je jako úplně separátní téma. Teď se bavíme o tom, proč ona si myslí, že to není normální. Jo, přesně, vkus je osobní otázka, to prostě je úplně píčovina. Prostě jako, ano, když někdo si myslí, že je OK pro něj nevytetovat si jako hákáč na, na ksicht, tak jako zadebatoval bych si o tom, či je to jako morální. Já si myslím, že stále si myslím, že to je OK, nezakazoval bych to, nebo je to nemorální, ale nezakazoval bych to. Ale stejně jakože, co je špatného na tom, že někdo si obleče růžovou barvu, když je to kluk. A její argument nejspíš by bylo, že ale vždyť potom děti budou zmatené, protože ona má v hlavě zadefinovaný to, že gay rovná se nenormální, rovná se odporný, rovná se degenerát, rovná se zabít. Nebo nemyslí si, že by měli být zabitý, ale myslí si, že by měli být do psychiatrie a léčit se. Tam jako Pride nepomůže. Já si myslím, že v ostatních krajinách to ti lidé chápu a vidí to, aha, vlastně to není nějaká malá hrdka lidí, která neexistuje, ale vidí, že toho jsou plné ulice a že strašně veľa lidí je LGBT a vlastně robí osvetu tím, že ako je toho veľa. A Tohle mi podle je jeden z nejlepších argumentů pro Pride, jakože neironicky. A tím, že to tak prezentují, tak to dajú do povědomí a potom si to lidé uvědomují že to je asi častější, ako si mysleli. Tu na ty na Slovensku se to stále velmi hámbí a aspoň ty lidi, co chodia na práce, to dávají na oči. Protože inak se všichni tvária, že to neexistuje. Nevíme, ale chtěl bych to A prečo ale někdo potřebu svoji sexualitu dávat na oči? Ty ji dáváš na oči stále. Všichni. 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 Ty vole, ale ty vole, to je tak debilný argument. To je prostě argument basically, který hovorí, že žena by mala mať zakázané chodit vonka bez podprsenky, protože. Ona ukázala svou sexualitu. To je to, toto mi z toho to ide mozor, že skoro všechny filmy, skoro všechny reklamy všade na ulici mají heterosexuální páry, ale nikdo to nevníma jako heterosexuální pár, iba jako pár. Kritizo no mdr, HOFEKU, přesnÍ, má má, má, má kritizovat to, proč Sakra Lívia nemá oblečenou sportovní podprsenku, která je ty prsa jako pořádně udrží u sebe a neukazuje ty svoje ceciny. Jako, co, je to, co to je za odporný, nemorální, disgusting, degenerátský přístup? Že člověk si dovolí debatovat s prsami, které jde vidět přes tričko, děláš si prdel, obliž si korzet, ne, ty děvko. Sorry. Lebo všetci vieme, že, a, a to si aj ty to povedal, toho, že homosexualita je nějaká odchylka. A normou je být heterosexuál, preto je to úplně bežné, například vo filmoch. Ty hovoríš, že nám to nedávajú na oči heterosexuáli svoju sexualitu, ale dávate nám to veľmi na oči. Ale... Všade možné, všade možné vidíme náznaky, alebo ne náznaky, prostě všade vidíme oh, my God, hetero... tam a a spolu toľko existuje reklám, ktoré sa vysielajú v televizi, kde sa boskává muž a žena a je to vysielané počas aj detských programov a nikdo to nekomentuje. Potom je jedna, nejaká, jedna reklama na teraz vodku, pokiaľ viem, sa teraz nejaká reklama na vodku, kde je pár, kde sú dve ženy a zrazu to je, prečo nám to pcháte na oči? Dobre, ale pozri, o, musíš si to porovnať, že žiadna reklama, v ktorej je heterosexuálny boskávajúci sa pár, nie je o tom, že Oh, jsme dva o dvaja opačného pohlaví, ljubíme sa a boskáváme sa. Ako je reklama například na Absolutku. Lebo ta reklama je čisto o, o tom, že aha, jsme homosexuáli a ljubíme se. Žiaden heterosexuál si nerobí reklamu na heterosexualitu. Jak je to relevantní? Žádná reklama, kterou dělají lidi o heterosexualitě, není co? Můžete mi prosím někdo vysvětlit, jak je tohle relevantní argument pro jakoukoliv diskuzi na toto téma? Proč je reklama, ve které jsou geové, špatná, protože někdo si řekl, že tam dáme geje v první řadě? Takže to, že tě napadne dát tam někoho jiného než heteráky, je automaticky podle ní morální princip, podle kterého se máme rozhodovat? To je jako v jakém světě je relevantní myšlenka? Prosím, někdo mi to vysvětlete no, <laughs> přesně. Lucy posílá klip z mého streamu. Hm, to by mě zajímalo. Co to bude? Co, je to, co to je za odporný, nemorální, disgusting, degenerátský přístup? Že člověk si dovolí debatovat s prsami, které jde vidět přes tričko? Děláš si prdel? Oblíš si korzet, ne, ty děv... Co je to? Co to je za odporný? Jak je to katnutý na tom posledních dvou písmenkách, je úplně dokonalý. To je úplně Protože to nepotřebuje. Ale ta Proč to potřebují homosexuály. Protože jsou utláčaný. A v Kámo, tohle je to, jako jaký. To mu fakt nahrála na smeč, Jakože Proč to potřebují homosexuální robit aktivně, protože oni to nemají v prvé radě? V společnosti? Proč se potřebují vypichovat? No. Toto je ten problém, tak. že ty chceš, aby abychom zapali do společnosti, abychom se tvárili, že jsme jako vy. Ano, to tu právě hovoríš. právě jsi mi to povedala, že proč se potřebuji vypichovat a já si myslím, že je v pořádku ukázat, že člověk je jiný. Nechci, aby jsi mi v tom podporovala, ale nechápem, prečo tomu, proti tomu proč tomu bojuješ. Já proti tomu nebojuji, já jen si hovorím svoje. To teď tvrdíš, že, no, že proti tomu nebojuješ, ale, ale čo, celá tvá kariéra, kariéra spočívá v tom, tu na internete, mm -hmm. že ty bojuješ skoro nejvíc proti homosexuálům. Je to pravda, mimochodem jako její kariéra je basically toto, anebo kritizovat nebo spochybňovat to do velké, velké míry je holokaust, nebo respektive spolupracovat s lidmi, kteří to kritizují. Buďte pozdravení čete i ty dobrý debatní denník streamere, jsem to poprvé. O, oh, to je nejlepší způsob, jak pozdravit někoho, to je strašně kuzerské. Poprvé to ne. Tím se že... najvěc že... a šetky tvoje debaty zatočí okolo toho, že ty bojuješ proti homosexuálům a jejich právám. A no. všichni a můžeš ty teraz povedať, čo seš, ale to tak vidí. Mm, tak mě to je skvělý vidět, závěr. O... Mimochodem pro kontext, tohle ta debata je natočena po té, co přišla šikanovat lidi na Pride jako do, do Košic. Jakože, já nevím, jestli jste viděli to video, co ona tam udělala v Košicích, ale že tohle je úplně fair. Já na tyhle debaty nemůžu koukat. Jakože, jasně, tohle to není debata o argumentech, jakože obviously, ale bože, reaguj na její video na Pride, ty vole, bych se podřezal, kdybych to měl dělat seriózně. Jako, ja, jakože debaty jako je tato, nebo to, co jsme koukali na to včera, a anebo cokoliv jiného, já ja to, ja to nemůžu analyzovat seriózně. Tam, jako, tam není prostor pro dobrý argument. Vidí to, že vyjadrujem svoje vlastné názory jako boj. Lebo já ja, ja, ja robím přesně to, co robíš ty, ale při mně, to, nelo... to, mně je to boj a nenávist. Ale víš, jaký tam je mezi námi dvoma? Že já ja bojujem pre něčo a ty bojuješ proti něčemu. Ne, já ja těž bojujem pre normálno. OK, tohle byl nejhorší argument za celou tu debatu od Slejtýny. To bylo fakt příšerné. Vím, že je to zakomplexovaná feministka. Kdo z nich? Čo? Ona je nacistka, ona nesnáší, ona nesnáší feminismus. Veď já jsem se proslavil na YouTube tím, že jsem jí kritizoval, protože natočila video, ve kterém řekla, že každý feminista je rakovina. Jakože... No, Mimochodem, ona si reálně myslí, že bychom měli segregovat lidi na základě rasy. Jenom pro kontext, ona má to celý video, že proč je dobré segregovat lidi na základě rasy. Ona je feministka, jebeti. <laughs> ona má celý video, ve kterém. Počkej, já to potom pustím. Ona, je... ona fakt není feministka, ona fakt není feministka. Dobré, tak vidím, že se to nevím. Dobré, takže toto je Livia. Doufám, že jste se teda užili tuto skvělou debatku a těším se, až tam za chvíličku přijde. Přijde pán Slaytina, To bude strašná prdel. A uh, tak se na to těším. Se taky těším na Tímu, Já zase takže není těším. Akorát těším, teda, těším se v tom kontextu, že netuším, kdy přijde. Vůbec. Nemám sebe menší tušení. Tak. Uh, nebo mám tušení, napsal mi, že v pět přijde. Ale tam to končí a začíná, ty vole. Uh, tak, zatím teda přidám...